Servus lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. No a dnes se opět podíváme do podzemí tady na S15 na mojí postavě Cookie. Avšak na rozdíl od minulého videa, mám takový tušení, že by to mohlo být trošku zkrátka úspěšnější než minule, ale všecko je po pořádku, nejdřív je potřeba podívat se na novinky a až poté, jak si nastíním plán dnešního videa. Každopádně, mám dneska super náladu, takže fakt doufám, že by to žádný šaják pozemku nepokazí. Jediný, co mi trochu kazí náladu, je, že je totální vedro, jako popravdě, nevím, jestli se mi tohoto video podaří vydat ještě jakoby v ten samej den, ale dneska je asi ten poslední den těch obrovských veder, který tady byly, nevím, asi poslední 3 nebo 4 dny. Je to hrozný v tom natáčet video, je to hrozný mít tady oblečený triko před topícím noťasem, ale co bych pro vás neudělal, dneska se totiž staly velice zajímavé novinky. Ale po pořadě. Tak úplně, aby jsme to vzali úplně takhle jako od píky od začátku. Pokračuju ve vylepšování inteligence, jsem na 45 tisících, to bylo takový random protažení, toho si vůbec nevšímejte. 45 tisících, jsem to testoval, jestli se mi to triko ještě jako odlepí od ruky, nebo jestli už je to jako hodně vážný s tím metrem. Každopádně 45 400 inteligence, dohromady s tím základu inteligence, dohromady skoro 120 tisíc, což si myslím, že už je pomalu, jako to už se pomalu blíží docela hezkýmu číslu. Každopádně pokračujeme dál až do základu 50 tisíc, prostě strategie je jasná, inteligence, damage, prostě to tam to musí lítat, vole, žádnou jinou taktiku nebrat. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že Kunigundě jsem nahodil nový drahokamy, takový nějaký jako takový lehce nadprůměrný, takže Kunigunda po vlastně tom minulým videu, kde fakt absolutně neexcelovala, už by mohla mít zase trošku nějaký dymíš navrch, ale jak vám ukážu, tak to není s ňou pořád úplně slavný, takže to je jako můj jako pokus tu Kunigundu trochu vylepšit, ale bohužel, zkrátka uvidíme dneska, jestli to jako nějak sejde s úspěchem, jestli to se to ukázalo jako efektivní strategie. No, to je bylo asi jako z těch hlavních novinek všechno, je to docela smutný. Co se týče, jakože, jako samozřejmě na tomhle levelu těch novinek nemůže být tolik. Co se týče, no vlastně ne, že jsou to nějaké novinky, ale ještě chviličku napínat. Co se týče achievementů, tak už se pomaličku tady jako se dostáváme do situace, kdy bychom mohli, ne říkám dokončit všechny, to samozřejmě by vyžadovalo zdolání Stinný hory Olymp a to myslím snad ještě nezvládl nikdo. Každopádně velmi brzo, v následujících měsících dokončím epického superhrdinu, dokončím tady zhrábní všechny a snad se nám povede dokončit i důlního mistra v průběhu pár dnů a snad se nám povede zdolat i ty ostatní podzemka, kromě hory Olymp. Říkám, to je plán na následujících měsíců, ale to už víme. Jediný dvě, který prostě pak asi v dlouhodobé době nedám, tak je samozřejmě zdolání té hory Olymp a potom mít všech jakoby 50 slotů v inventáři, ale na tom už taky pracuju, protože mám důl nad drahokami 50, no a tak jsem se rozhodl, že dám pokladnici na 45, protože od toho dolů jakoby nad drahokami 50 už jakoby ty rozdíly mezi drahokamama nejsou zas tak jako enormní, když ten důl dál vylepšujete. Samozřejmě, když máte důl 50 a 80, tak to udělá rozdíl na těch drahokamech, ale když máte důl 50 a 55, tak to zase takový velký rozdíl není. Takže jsem se zatím rozhodl vylepšovat tu pokladnici na maximální úroveň, což bude trvat tak půl roku, což jako není úplně hezký, ale chci to mít z krku, no a potom budu samozřejmě dál pokračovat v dolu na drahokamy. Tak, to by byly z těch jakoby méně záživných novinek. Ještě jedna novinka, a to dokonce je novinka i pro vás od Play, že tady máme nějaký special event, ve kterým vlastně můžeme každý den plnit 3 úkoly, za to dostáváme nějaký body. No a když získáme během 14 dnů 300 bodů z 420, tak dostaneme legendární drahokam velký. Myslím si, že pro free-to-play hráče je to relativně v pohodě, ačkoliv jakož zvláštní nebo nezvláštní, hezký oživení, ale některé ty úkoly občas není plnit úplně lehký, protože třeba na V45C bylo, myslím, že musím 4x rozebrat předmět, což jako když jedete jenom 120 touhy a vyloženě se vám nechce kupovat jako drahý itemy ze zbrojírny, z čaropodu, tak nemusí vám prostě padnout 4 itemy na 120 touhy, hlavně na nižších levelech, takže, ale prostě pokud se vám bude aspoň ve většině dnů dařit kompletovat všechny ty 3 questy, tak byste měli úplně v pohodě dosáhnout na legendární drahokam a myslím si, že tady 225, počkej, to je za 225 bodů, ok, ale dostaneme 100 hodin z rádných písků, což pro free-to-play hráče taky může být docela upgrade, ale taky jako pomocníček, taková berlička. Tak jo, takže tady letní mini nějaký event od Play docela schvaluju, je to takový neurazí, nenatkne a rozhodně free-to-play postavám se velké legendární drahokam do zbraně bude určitě hodit.
OK, no a teď těm nejvíce důležitým novinkám. Jdeme do pošty, jdeme do soubojů, no a Rady vám tady ukázala konkrétně 3 souboje. První proti hadovi Midgardu, který nás včera lehce potrápil, minulý video jsem chtěl říct, takže tady ještě takový jako taková třešnička na dortu, takový poslední vzdor hada Midgardu. Tady Kunigunda vzala samozřejmě úplnou tučku, o tom se ještě bavíme. 342 milionů a hadovi Midgardu zbylo 6,5 milionů z 1,4 miliardy. Bylo to v době, kdy jsem u sebe měl asi 5 miliard goldů, což by mi dalo jako asi třeba 800 statů do inteligence, samozřejmě i Markovi, Vadovi a Kunigundě, ale těm ne tolik, protože samozřejmě nemám líky na ně. Každopádně, asi bych ho dal, kdybych to měl vyklikaný, neměl jsem to vyklikaný a byl jsem docela naštvaný, ale to už bylo 3. srpna, což už je skoro 2 týdny. No a dneska, nebylo to na free pokus, stálo to pár stovek houbiček možná, dohromady od minulých videa jsem do něj nasypal tak 500-600 houb, si myslím, cca, a no to by tak mohlo být. A konečně teda padl, jak jste mohli vidět, oproti tomuhle protivníkovi, Kunigunda byla úplně off, kam ta je si vzala z těch třeba dohromady 2000 hub, nebo kolik jsem do něj mohl nasypat, třeba 10x přes 300 mega, tak to bylo moc. Každopádně já jsem naštěstí, bylo to jako velice podobný průběh jako ten souboj, který se nepovedl, ale už jsem měl naklikaný staty, vidíte, že mám to je jakoby dnešní souboj, takže mám staty, ty, co jsem vám ukazoval, skoro 120 000 inteligence a dal jsem kritik za 350 mega a tudíž hlad Midgardu bídně padl a nás čekají 2 berserkové, což bude dnešní hlavní náplň videa a bude to docela sranda. Pak tady mám ještě super útok na Hauronovu hubu. Jak jsem říkal, že Kunigunda off, tak ona je jako tak trochu off i proti Hauronové hubě. Prostě má tlačítko vypnuto, zatrhnuto a nejde s tím hnout, prostě se to zaseklo na vypnuto a nefunguje to. Každopádně tohle je úplně jediný pokus, kdy Borka vzala třeba přes 0,5 miliardy, vzala 1,3 miliardy. Ale úplně ten nejhorší moment, já jsem dostal kámo asi největší kritik, co jsem od té Hauronové huby kdy dostal. A bohužel jsem ani se nedostal ke druhý ráně, natož aby to byl kritik. Takže bohužel, těsně málem padla Hauronova huba, každopádně my se o ní samozřejmě dneska budeme pokoušet. No, ale začneme tím zajímavějším a to jsou berserkové, 2 berserkové v severských božstvech. První, Vlkfenris, udělává poškození bleskem, vzhledem k tomu, že to je stejný jako hlad Midgardu, tak jsem neměnil runy, mám na něm všechno nastavený a myslím, že by to neměl být žádný problém. Uvidíme, jaký bude mít redukční staty. Pokud budou nízký, což 42 000 inteligence není úplně moc, tak bychom se tady možná mohli pokoušet berserk, že bude začínat. Jo, to jsem chtěl přesně. Wow, jsem si udělal na první pokus, že mi dá jenom jednu ránu a pak já mu dám druhou, jakože velkou. No, kdybychom se mohli zkrátka pokusit o nějaký. Jak jsem chtěl říct. Rekordní kritiky. Rekordní bylo to slovo, který jsem hledal. Samozřejmě kritik to tam prostě musíš. Každý do jiný natáčel, že se tak slovo kritik má vždycky v záloze, to se prostě. To můžeš říct na jakýkoliv souboj, ale ten to rekordní mi vypadlo. Každopádně Vlkfenris vypadá, že by. Okay. Když si s Marečkem trošku krytneme, takže by možná mohl jít, vypadá to, že od něj. Když já začnu, tak od něj možná přežiju 2 rány, kdyby náhodou berserkrovatěl, ale není to úplně jistý. Každopádně, jak jsme viděli hnedka na první souboj, můžu dát 650 megakritik, Mára má ještě větší rozstřel na zbraní, takže ten může dát potom třeba 750, ale bohužel se zatím nedostává úplně ke slovu. Takže myslím si, že jeden kritik velký od Máry, jeden velký kritik ode mě a mohlo by to s Vlkem Fenrisem být trošku nahnutý. Teď u nikdo napěkně zala, teď. Bohužel jsem se ani nedostal k ráně, to je u toho Berka docela zrádný, že se může, jako ani, když hrozí, že se ani nedostanu k jedný ráně, to mě jako docela drásá nervy, ale, miliarda, to asi úplně ne, ale ještě jsem chtěl něco dodat, ale myslím, jako pokud, wow, ok, 735 mega, pište si to, takovýhle kritik jsem možná nedal ještě, pokud nepočítáme, jako pozemka, jako v hoře Olymp, no a, pokud se nám povede, abych já dal 2 kryty a Marek dal 1 kryt, nebo naopak, Marek je 2 kryty a já 1 kryt, tak si myslím, že už nám nic nebude stát v cestě. Zatím to bohužel nevychází. Kurva Milana, 1 kritik, taky docela vypínáček. Taky dává docela kryty, jako co si budem, ale ty vole, teď Mára to odtankoval. Pokud se dostanu k ráně a dám kritik, tak si myslím, že by to měla být vyřešená záležitost tady s Vlkem Fenrisem, ale necháme se podat, podíváme se, co ještě udělá Kunigunda. Možná by stačilo, abych se dostal k normální ráně. A samozřejmě jsem se nedostal k normální ráně. Gratulujeme. OK, wow. OK. Teďka Vlkfenris docela jako ukázal dominanci. A mě docela to byla Kunigunda. Peresim.
Prosím s velkým P, toto jako byla Kunigunda, vážně. Nebo to byl jenom Book, OK? Tak Kunigunda se asi pár nepovídívala, 1,2 miliardy od Kunigundy vůbec nebylo špatný, ale teda popraví bych to spíš ocenil na Hauronovu hubu. Každopádně dobrý, Vlk Fenris na nějakých 15, ne vlastně ani ne, 14 pokusů, krásně do pohody. Prostě jak chceš, mák a máš pozemku Berka, tak to krásně funguje. Na rozdíl od toho, když tam máš Luka a máš neschopnou Kunigundu, pak to těžce nefunguje. No a my tady máme teda bose severských božstev, to je taky zajímavá kombinace, Surtra, který teda má prostě odolnosti na oheň, vzhledem k tomu, že já jsem full chlad, akorát Bert má oheň a Bert asi není úplně ten MVP, který by tady měl zabrat, tak si myslím, že drobná pauzička, každopádně jsem chtěl říct, že mám připravený runy, nebo runy jsou stále aktuální na tohle toho protivníka, Bert není úplně adept na to, že by mu měl vzít nějaký velký randály, takže všechno v pořádku a my se můžeme pustit do dalšího pozemkového bose. Takže Surtr 660, 230 tisíc síly, jo, tak myslím si, že tady proti tomu frérovi na toho náš Bert fakt moc neudělá. Každopádně má o docela dost víc HPček, o docela fakt dost víc HPček, než měl ten před ním, ten vlk. Což znamená, že se bude muset fakt jako buď... No když na tři velký kryty ode mě a od Máry by to jakoby furt mělo stačit. Každopádně dát mu tři kryty to nebude úplně easy, ale jak jsme viděli ten jako minulej pokus, tak se může docela solidně zapojit i Kunigunda. To si teda fakt myslím, že byla fakt jako hodně velká náhoda. Každopádně toto je možná tak jako první berserk, který ne, že bych se vážně nedáme, to doufám, že se nestane, ale... který už vzbuzuje trošku obavy minimálně, protože ty krása 2 miliardy HPček s tím, že já Marek můžeme dát kritik třeba za 700 mega, tak plus minus. Nejhorší na tom je, že prostě frajer začíná, vůbec se jako neptá. A ještě když nezačne, tak může dát prostě dvě rány a já si ani neškrtnu. Wow. Kritik za 300 mega. Tak to taky nebylo úplně příjemný. To taky není úplně příjemný zjištění, že to budou muset být tři jako fakt velký kritiky na velký rol. OK, tak tohle se vypadá na fakt jako jednoho, no ne, jako fakt prvního berserka, který bude trošku problémem, no možná hodně problémem, já bych to zase jako nerad zakřiknul, protože 2 miliardy HPček jsou 2 miliardy HPček a ty jako redukční tady se fakt jako dost zvýšily. Každopádně Marek má zázračnou kytaru s téměř trojnásobným rozptylem, tak uvidíme, co dokáže vykouzlit. Zatím teda žádná sláva, ale OK, to si myslím jako... To se prostě musí sejít, a tady těch krytů za 300 mega se fakt bojím, to doufám, že to jsou jako jedny z těch úplně minimálních rolů a že tam je prostě furt ta možnost dávat ty 700 megový kryty, protože ty se mi jako líbí o poznání víc samozřejmě. A fakt nerad bych tady už v tomhletom souboji spolíhal na Kunigundu, vzhledem k tomu, že mu beru 900 mega, no ale... Kokos, to nebude vůbec lehký, ty kokos, fakt jsem se docela přepočítal, protože je pravda, že ten vlk měl snad nějakých 160 nebo 170 tisíc, bohužel, 170 tisíc síly a miliardu a půl HPček, nebo kolik, co se miliardu a půl, a tady jako je poznat velký jump, ale já si fakt myslím, že jako akorát se to musí sejít, což nebude tak pravděpodobný jako v případě toho jako prvního protivníka, ale jak jsme viděli, kryty za 600-700 mega jsou pořád v zásobě, takže udáme takovou jakoby pomalejší klikačku, dejme tomu do 2300 hobiček a kdyby do té doby náhodou nepadl, tak to trošku poentrujem, protože enter by měl pomoct na všechny naše problémy. Enter této hře pomáhá na všechny problémy. Teda většinou aspoň. Pokud můžete enterovat dostatečně dlouho, tak to pomůže skoro vždycky. Takže uvidíme si v tomto případě. Každopádně jako jsem za to spíš rád, než že bych byl nerad, protože je fajn, že i ten jakoby boss v podzemku bude. Je to prostě solidní boss, že to prostě není, že bych ho smázal na 5 houbiček, ale jako třeba toho bossa v youtuberském podzemku, pokud se nepletu, ten byl docela easy, ale že tohle by měl být aspoň jako tomu, ne aspoň trošičku, ale že tohle by měla být relativně docela hezká challenge. Akorát teda jsem myslel, že uděláme nějaký ještě pořádný kredit na toho frajera, ale vypadá to, že na těch 750 mega, který jsem dával vlkovi, buď já nebo Marek teda respektive, tak se asi už nedostaneme, škoda, že Kunigunda se trošku nepovyhýbala, ale vzhledem k tomu, že já jsem dostal čočku od berserkera, tak by to asi úplně nepomohlo. No! Přemýšlím, jaká je šance, že bych já i Marek, že bychom dali dva kryty, to si myslím, že by mě mohlo být docela 100% vítězství, i kdyby ty kryty nebyly jako bůh ví jak velký, ale
jako těžký, když je tam ten faktor, nejenom, že ti může dát prostě dvě rány, nejenom, že ti může smáznout na jeden kritik, ale ještě, že ti, jako, ještě, že začíná, tak to není ty vole vůbec, to není vůbec příjemný. Jako to, výhoda toho, že ti třeba dá první ránu je, že ta tvoje je pak o trochu jako větší, než kdybys začínal, jo? Že už tam jako, no prostě zkrátka, když on začíná, tak ta tvoje rána první už je trochu vyšší, ale... To nevím, jestli je úplně jako útěcha tady v tom případě, protože to si děláš srandu, to snad ne. A myslím si, že to byl Marek, který vzal hodně, protože kvůli někdo ta tam dojí akorát trošku jako šťoukla, no Bert to určitě nebyl. OK, Marek krásně 1,2 miliardy, tady už by fakt stačil jenom jeden fakt jako velký kritik, anebo no, myslím, že jeden fakt velký kritik by to úplně v pohodě, by ho úplně v pohodě dojel, 400 mega krásná první rána, no. Jako jo, to bude. Dáme si ještě 9 pomalých hobiček a pak zapojím pana Entra entrovacího a to by neměl být žádný problém. Tak, poslední 3 hobičky, než třeba ukázat nějaký jeden výstavní kritiček. O bože, ty vole, já vůbec opět zapomínám, že on dává víc rán, já jsem chtěl se tady radovat nebo fandit na kritika, vůbec mi nedošlo, že bych se k tomu kritu ani nemusel dostat. No. Nevím, jak moc tady z těch soubojů budeme mít, protože každý jako druhý souboj to... OK, tak to byl hodně rychlej entry. Takže porazili jsme Surdra a tady i celý severský božstva, takže další splněný stinný podzemí. Easy business, ještě nám teda chybí 2 plus hora Olymp, která jako není úplně, ta úplně není jako ve střednědobým výhledu. Každopádně dostali jsme nějaký brnko na Kunigundu, který je pek ničemu, ale já bych rád viděl ty kritiky, protože pokud mu Kunigunda zase nevzala nějakou raketu, tak bych to měl být já nebo Marek a jsem zvědavý, jestli jsme dali více jak 750 mega, jsme jeden z nás, takže jdeme na to. Bert klasická tuška, Marek 568 na první ránu, to bylo dost dobrý a 740 na druhou, OK, tak evidentně MVP tohoto souboje je jednoznačně Marek a já se jenom podívám, jestli jsem tam já poslal nějaký hezký kritiček a 600 mega, to byl takový důstojný ukončení souboje, takže jo, super. Tak konečně jsme zase naplnili, že se nám v těch videích aspoň trochu něco daří, jsme teda dali úplně krásně a já se tohle si samozřejmě uložím, protože bose stínýho tady rozhodně chci mít. No a další plán je přehodit runy, protože Medusa uděluje a odolává poškození chladem a já jsem full chlad, takže to asi není úplně příjemný. Každopádně nemusíte se bát, mám tady na to připravený zbraně, takže hned vyměnit runy a já bych se chtěl asi ohodit asi na oheň, a ono je to v podstatě jedno. Tak jo, takže hodíme si tady oheň 60%, tak parádička, tady kytarku chceme vyměnit za tady tuhle tu super zbraně, aby tady měl taky oheň 60%, taky parádička. Kunigundě změnit runu, dáme tuto tu kytarku, což by měl být blesk 60%, no a Bert má oheň 59% a aby jsme fakt jako absolutně maximalizovali šanci dát jakýkoliv podzemko, tak změníme runu a dáme mu tady svrknutou hlavu, aby měl blesk 60%. Tak, máme oheň, chlad, OK, tak asi bude fajn si zatím všechny zbraně nechat, já to popravdě nemám ještě promyšlený, takže zatím nechám prostě všechny zbraně v inventáři, každopádně všichni mají pomocníci, mají 60% runu na zbraní a my teda můžeme směle zkoušet i Meduzu, tu jsem chtěl vyzkoušet už dlouho, takže jdeme se na ní podívat, jestli i když máme, řekněme, vhodný runy na ní, tak jestli je tam aspoň nějaká minimální šance, že by jsme ji mohli dát od doby. To jsem zkoušel, je to vlastně mák, takže žádný vyhýbání, žádný berserkování, nic takového, prostě jenom samý poctivý kritiky. Samozřejmě mák s 5 miliardama HPčkama, to není úplně příjemný, na druhou stranu, statu nemá úplně jako moc, takže by tam mohly padat fakt hezký rány, pokud se nám povede ten souboj protáhnout do konce, zkrátka do konce. Kunigunda se taky nemusí, samozřejmě se nemůže vyhýbat Meduza, tak ani Kunigunda se nemůže vyhýbat, takže zkusil bych jen tak orientačně, asi to vezmu enterem, protože tady nemá cenu koumat, kdo vzal nejvíc. Trošku to poentrovat a mrknout se, nakolik tak jsme ji schopni stáhnout. Pokud tam jako neuvidíme třeba do 50 hub pokus, že bych ji vzal pod 1 miliardu, tak je to ještě, já jako počítám s tím, že to ještě nebude úplně vončo, ale pokud ji nevezmeme ani jednou pod miliardu, tak prostě je to ještě úplně špatný. No, 1,1 miliardy, to už bylo docela hezký, ale říká, no... OK, pod 20, no ještě nebylo pod 20%, ale pod miliardu to bylo, takže úplně marný to asi není, 1,4 miliardy, no možná bych se podíval na nějaký ten souboj, OK, to asi úplně nebude. Tak,
Tak asi úplně nebude. Zajímalo mě, jaké kritiky jí můžu solit potom ke konci toho souboje, pokud ona úplně nekrituje, ale no. Ona bude kritovat asi hodně, jako nedivím se, má 50 000 štěstí, vůbec se jí nedivím, že by si mě chtěla trošku pokritovat, ale... Půl miliardy? OK. Půl miliardový kritik Mákovi, to není vůbec špatný výsledek. Jako teď, kdybych asi nedala ani jeden kritik, a já, no což samozřejmě jako je naivní představa, a já dával samý, tak si myslím, že by ten pokus mohl vypadat hodně zajímavě, ale... Nebude to úplně easy, no. Nebude to úplně easy. Asi zkusíme do 2100 houbiček takovýmhle rychlým entrováním. Já budu bedlivě sledovat, jestli jí dáme zase ještě aspoň pod miliardu, ale to je fakt jenom takový jako zkoušení, jenom abych věděl, o kolik se budu muset vylepšit, a zatím to vypadá, že to vylepšení tady na Meduzu bude muset být jako ještě značný, no. Že tady jako nám fakt nepomůže, tady to chce prostě fakt hard staty, žádná štěstina, žádná konigunda, žádný vyhýbání prostě nepomůže, nebude fungovat, tady to chce prostě ty roll, takzvané roll staty a prostě nic víc tady nepomůže, no. OK, ale nevypadá to úplně špatně, pod tu miliardu jsme se dostali, což teda znamená, že abychom ji dali, tak to bude chtít buď 150 000 inteligence, anebo prostě nějakou inteligenci navíc a nějakou výdrž navíc. To bude asi docela běh na dlouhou trať, ale aspoň máme nějaké výzvy. Runy jsou nahozené, runy jsou v pohodě, prostě ještě to zkontroluju, maximálně 60% by mělo být všude. Tím pádem, udělali jsme zkrátka, jakoby, tím, že i Queen Gunda s Bertem mají 60% runu, tak aspoň maličkej upgrade damage bude i na tyhle ty dva šajďáky. Tak, já bych ještě rád tady trošku poentroval Havronovu hubu, protože jak jste viděli, no, Queen Gunda off samozřejmě opět, jak jste viděli, tak to, co jsem tady ukazoval, byl extrémní jako Queen Gundin pokus, ale já jsem od ní schopnej přežít dvě rány, pokud samozřejmě za předpokladu, že ani jedna nebude kritik, a to, když se povede, ty vole, škoda, že dal tu první tak velkou, ale možná, že kdyby to nebyl kritik, tak si myslím, jo, tak bych asi stejně umřel, ale jenom o kousek. No, prostě kdybych já od ní přežil dvě rány a dal tři krity, tak to může být klidně, no úplně v pohodě, to může být miliarda HPček, jo. No a potom, kdyby se ještě tak trošku přidal Marek a trošku přidal Kunigunda, nebo hodně přidal Kunigunda, záleží na gustu, že jo, tak by to mohlo být docela v pohodě a mohli bychom se už posunout před brány Surtra. Tohle by hezký pokus o pomocníku, musel bych přežít teďka, což se bohužel nestalo, ale myslím, že 445 megový kritik by v záloze být mohl. Takže vrhneme se na entrování, a asi to bude trošku rychlejší entrování, protože přece jenom je tovar a tady fakt jako hodně záleží na Kunigundě, ale jak říkám, Marek na přežívání dvou ran asi není, protože přece jenom má o docela dost méně HPček než já, ale mě by se to jako mohl povést střežit. Takže zkusíme, a kdybychom se tady dostali ještě k tomu bossovi, mrtvomackovi, musím říct necromancer, ale to je myslím v angličtině, takže tak to by mohlo být fakt skvělý. Takže zkusíme to, zatím tak kolem 300 milionů, to není úplně špatný, ale samozřejmě 300 milionů je docela povedený můj kritik a Markův, takže není to úplně jako na dosah, není to ještě, že by to úplně jako olízli ten levej kraj HP baru, ale jako takhle, klidně jak mu bereme takhle pěkně prd a pak jak to jednou smažeme a je to hotový, je to celý, ať je zkrátka vymalováno. Zatím se bohužel tak neděje, 250 megamus bylo zatím nejmín, což je furt docela dost, ale... No, záleží, když zase Kunigunda se párkrát povyhýbá, tak si myslím, že i ta Kunigunda takovýhle 200-250 megový kritiky klidně dávat může, ale zatím se tak úplně neděje. Já bych to viděl tak do 1800 hub, přece jenom myslím, že už máme dneska docela s podzemkama vystaráno, nějaký úspěch jsme zaznamenali, ale kdybychom se v tomto videu ještě posunuli k tomu, Surtr už je za náma úspěšně, mrtvomackovi, tak by to bylo fakt kurně dobrý, ty vole, fakt bych to ocenil, tak pojď mi. Nějaký Eňoňoňo Libec pokus, dal bych si říct. Klikám jako tak rychle, že kdyby fakt mus bylo nějak extrémně málo, tak to asi nestihnu uložit. Ale... Tady se pak může stát hrozně moc věcí. Ona i ten Bert může vzít relativně, no když tady ten má frajer 200 000 cíli, tak tomu už Bert asi úplně nebere, co? No ale, aspoň jako těch 200 mega, no přes 200 mega, 300 kdyby vzal, to asi nevezme, ale kdyby náhodou, tak to už by mohlo být docela solidní pomoc, ale jako můžu, já můžu být MVP, já rozhodně můžu být MVP Kunigunda, to jsme viděli, prostě 1,3 miliardy, kdyby to nevzala úplně v ten nejhorší možný moment, v jaký se mohla rozhodnout, tak by nám to určitě pomohlo, ale bohužel to byl zrovna špatná konstelace hvězd, jak jsem se zamyslel, jestli jsem náhodou, no okej,
první pokus pod 200 milionů, to bylo docela close, ale bohužel. Tady to taky možná vypadá, že by to chtělo ještě nějaký aerostaty, nebo nějakou pořádnou haluz, nějakou pořádnou haluzičku, nějakých 15 vyhnutí od kuníku Nedy, 15 vyhnutí od kuníku Nedy a level 497, doma jak cíbe bráško, nice, takže máme to a posunuli jsme se k bossovi mrtvomackovi level 666, ty krásu, OK. Tak to jsem rád, že jsme dali i Hauronovu hubu, my jsme se také připravili na boss fighty. A mrkneme se, kdo byl MVP tohohle souboje. Bert to rozhodně nebyl, uhodli jste správně. Mark vzal fakt jako, dal dva fakt nádherný krty, takže 800 mega jen to švihlo, koní mu dá pěkně miliardu a ty králo, teď kdyby mě zabil, tak bych se asi zabil. Každopádně nezabil a teda zbylo mi 20 mega a dorazil jsem mu ještě 357 mega do mínusu. Dobrý, ok, takže další. Třetí podzemku dneska, co jsme zdovali, no a za těch posledních 43 hub se podíváme, co na nás tady čeká. Tohle to bude podle mě úplně final boss naší challenge, dát všechny podzemka kromě hory Olymp do levelu 500, ale ty vole nemá o tolik, já si myslím, že má přes nějak 2,6 miliardy, má 2,4 a necelej. To by nemus, jakože rozhodně jako má ještě víc síly, jo, takže... Ale Marek stejně jako přežít dvě rány nemůže, protože já se ještě se ujistím. Ještě se ujistím, že nemohl přežít tady Marek dvě rány, no to asi určitě nemohl, rozhodně jako nepřežil tady ten pokus, koní mu dám miliarda a já jsem taky přežil jenom jednu, OK. Jako teoreticky dát úplně ten samý pokus, jako jsme dali teďka na Hauronovu hubu, tak dát na mrtvomacka, tak by bylo vymalováno i s ním, ale on má zase jako víc redukční statu, takže takže by ten pokus jako musel být zase o trochu lepší a myslím si, že by nám tady mohlo docela pomoct trošku ještě nastatovat, protože damage, prostě nemá se mu teďka řešit HPčka, stejně já ani Marek s největší pravděpodobností jako nepřežijeme dvě rány, kdybych měl víc HPček, no to určitě ne, to je úplně zabitý. Takže fakt jako vylepšovat damage a prostě tady v tomto souboji, no jako no to já si myslím, že by to bylo zbytečný vylepšovat výdrž. Budeme se prostě muset spolehnout na, blbý je, že nepřežiju občas kritik, ale přece jenom, když ještě budám třeba dva levely, tak nějaký HPčka z toho ještě budou. A tady se rozhodně budeme muset hodně spolehnout na pomoc Queenie Gundy. Tady pokud jako Queenie Gunda nevezme nesmysl minimálně miliardu, ale spíš bych řekl jako přes miliardu, tak wow. Kritik za 170 první ranu docela bolí, ale to si myslím, že půjde. Když je trošku nasatuju do příštího videa, nebo prostě do příštího našeho setkání a tohle by mohlo být hodně v pohodě. OK, takže to je mrtvomacek, no a 10 houbiček, tady medizu jsme zkoušeli dost. Zkusíme ještě Voldemorta, alias však ty víš kdo. Je těžko říct, kdo z nich bude obtížnější na zdolání, jestli... No ty vole, tak tohle mi nedělá radost tenhle pohled, ale 300 megový kritik už to docela spravil. Marek 145, 300, OK, no 274, dejme tomu. OK, Queenie Gunda dostala smazáno na jedničku. Ty vole, to taky vůbec nebude lehký, to chce dva velký kryty ode mě, dva velký kryty od Máry a ještě aby se posnažila Queenie Gunda, ty vole, a ještě ani jeden z nás nesmí dostat kryta, protože samozřejmě dostane na prdel, na jedničku, tak to je ty krása. Tohle bude ještě sranda, to bude chtít hodně houbiček, ty krása, to bude chtít strašně moc houbiček, do prdele. To možná mrtvomacek bude ještě úplně v pohodě, ale tady Voldemort, ten teda v pohodě fakt nebude. Wow. No, jako myslím, že naše výzva ještě zdaleka není u konce, protože ten frajer, to bude hodně silná dvojka. No, a já vám asi dám do hlasování do popisku videa a zmíním to asi i na začátku videa, hodím to i do komunity, aby se hlasovali, jestli samozřejmě teďka prostě je vidět, je potřeba ještě nasatovat hodně. Já asi za 20... Dejme tomu za plus minus 20 dnů, možná 3 týdny, no, dejme tomu, dodělám mazlíčky, jakoby, že budu mít další procento k HPčkům, jak u země, tak u stínu, tak u ohně, tak u světla, takže to by mohlo trošku zase jakoby statu nahodit, ale fakt teďka bude potřeba ještě fakt hodně, a znovu opakuju, hodně statovat, takže to jakoby nebude
neříkám jakoby o videu, který by bylo za týden nebo za dva, ale dávám do popisku hlasování, jestli byste jakoby chtěli velký zdolávání tadyhle těch dvou pozemek, buď ve videu, anebo na livestreamu. Myslím si, že na livestream by to bylo docela v pohodě a myslím si, že na tyhle dva fešáky, pokud je budeme chtít dát, a až samozřejmě za předpokladu, že nastatujem, tak to bude chtít třeba 4000 hub, což je jako fakt jako, no ale jako máme 1800, tak je 4000, to už nějak splaším do té doby, takže tak. Dneska jsme se přiblížili, udělali jsme poslední krok před brány naší challenge. Mám ještě, dejme tomu 2,5 levelu plus minus autobus na to naklikat ty základy inteligence s tím, že jsem dneska, včera respektive skipnul jakoby level za bonus za přihlášení, takže mám teďka 19 nebo 18 ještě jednou, kdy můžu chillovat a expit, pak asi skipnu ještě jeden level, pak už bych to asi nehrotil, uvidíme, na tom budeme se základama, uvidíme, jak budeme zdolávat ty dva šadě. Každopádně, děkuji vám za sledování tohoto videa, doufám, že jste se bavili, pokud ano, rozhodně dejte like, rozhodně hlasujte, jestli byste chtěli ze zdolávání těle těch dvou retardů, no spíš bosů teda nebudeme k ní toho, oni jsou hodně, jsou respektu hodní, takže budeme respektovat, jestli byste z jejich zdolávání chtěli livestream nebo video, no a my se uvidíme, těžko říct kdy, minimálně z této postavy těžko říct kdy, možná předtím udělám ještě jedno video, aby jsme se tak nějak jakoby ošahali, třeba až budu mít 47 tisíc základu, tak aby jsme si ošahali ty protivníky jakoby s těma vyššími statama, aby jsme jako věděli, jak dlouho ještě budu potřebovat statovat, a to by bylo teda další video. A ten livestream, ty krása, to bude asi ještě někdy třeba koncem září, no uvidíme. Každopádně hlasujte, pokud by to jste teda chtěli livestream, tak to bude až koncem září, hlasujte, uvidíme, překvapte mě, no a zkrátka tak, takže doufám, že se vám video líbilo, ještě jednou pokud dejte like, ještě jednou hlasujte v hlasování ty vole na Strawpoolu a my se teda uvidíme zase u nějakého mýho dalšího výtvoru, který bude asi za nějakou delší dobu, protože prostě potřebujeme tam ty raw staty, chápete? Tak jo, užívejte prázdniny, mějte se a zatím, čau.